Největšími taháky byly letové ukázky, přehlídka malých helikoptér, tandemové seskoky i hojně navštěvované vyhlídkové lety. Velmi zajímavou tečkou za hlavním programem sobotní letecké show ale bylo i vystoupení sboru nadšenců z Hodonína. Dlouhé roky jezdí trénovat právě na holičské letiště a tak si byli 100% jistí tím, že v sobotu se bude létat, aniž by program akce ohrozil déšť. V rámci dnešního vystoupení jsme jim předvedli souboj z první světové války s modelama o rozpětí řádově 3 metry. Každý ten model váží někde od 15 do 20 kg, je to vlastně dané svým způsobem takovými pravidly, které bezpečnosti. A tyto modely jsou věrnýma modelama nebo kopiema letadel z první světové války. Skupina Great War Flying Circus se věnuje skupinovému létání s obřími modely již řadu let a předvádí ve svých leteckých ukázkách krásná historická letadla tak, jak je nikde jinde nelze spatřit. A i tentokrát byly souboje Fokrů, Albatrosů i Bristlů obrovským diváckým tahákem. S těma modelama předvádíme letecký souboj, tak jak nějak vypadal za té první světové války. Máme k tomu udělaný komentář, máme to podbarveno hudbou. A vlastně v rámci tohoto vystoupení předvádíme tady ten souboj, kdy na zemi vybuchuje různé pyrotechnické efekty, jsou tam dýmy, jsou tam výmety ohňové, jsou tam vlastně rány, takové jakože ty bomby tam vybuchují a do toho prolétají ty modely. Máme na zemi postavené kulisy, máme tam vojáky, máme tam různé takové zázemí. Letecký den je v Holíči nejnavštěvovanější sportovně společenskou akcí a jeho letošní deváté pokračování patřilo k těm nejzdařilejším.